ľudia, vítam vás u nového videa, nové série z The Long Drive, ne. No, není to The Long Drive, je to jako podobná hra, ale v Robloxu, je to nevím teď, ale pak vám to ukážu na konci videa. Tak, můžeme jít na to. Jo, tak takhle to vypadá na spolu. No, ale chtěl bych přivítat mého hosta, pak je ten píšák. Jítě, Jago! Tak, jdeme na to. Tak, jak se vlastně jmenuješ? Hava, jak se jmenuješ? Já se jmenuji Padelka. OK. Jo? Takhle to jinak vypadá na spawnu. Chceme se pustit do toho. Nemám chuť kupovat monstrak ani nic podobného, jo? Dáme si to něco pěkné, nějakou pěknou planinku, pro dva jenom samozřejmě. Jo. Když si dal tady tu mapu, to neumím. No, nejdřív, tak si ji tak ji vyzkoušíme. Prošlíme. Dobrá. Rudo, ale neříkej mi Aneš, jo? No, tak tady ten baráček, no. Neřeš to. Bodum. Už si auta levitují. Kamo. Auta levitují. Šup, spadněte. Bum. No. To šlo, tohle. Halo? Kde pak seš? Čekaj. Já jsem na baráku. Jo, vidím. Jaga! Dobrý, už mi to nesetká. Dobré. Dneska se pokusíme. Dneska pojedeme takým. Ne, tímhle. My se skolo. Pokusíme. Jsou to velký, ne? Co děláš? Bučo, co děláš, kamo? No dobře. Jo. Daj to tam. Daj tam ten chladič. Čekej. No to tam. Dobrý, je tam. Tak já to nevidím. Městíka seka. A je tam, on je taky. Zkusíme se udělat světový rekord, i když vím, že se nám to nepovede, protože světový rekord je 70 000 metrů. Což je skoro nemožný. Teda aspoň pro nás, protože jsme začátečníci. Na mě koukej, jo? Nekoukal jsem vůbec na Houseboxe. Já nic nedělám. Já jdu doplnit palivo. Nás je flota. Beru rohlík v parku. Vůbec neberu rohlík v parku. Kučo, vezmeme ten motor nějaký a chladíč, to bude hodně peněz. Dobrý nápad. Počkej, kdy to máme tady hned. Nebudu chodit. No ale ještě na spawnu je jeden. No. Dobré. Je motorik. Dáme doku. Já jdu pro ten chladič a pro ten motor a ty, Kučo, ty půjdeš pro jídlo. Já myslím, že bereš jídlo. Ne, to musím mít několikrát. To je jedno. To není jedno. Já ti k tomu přijedu. No dobrý, nemusíš, neplň si Drahý palivo. věc dáme. Do kufru nějak tam tudy pojedem, takže. No bych přesto schodil.
Danke. Hello, hello. Já nevím, co se tady děje. Kam to dáváš, ten motor? Přeci do kufru, ne? Na střechu. Drahý věci do kufru. A tam nacpeme asi jídlo. Na tom střechu. To tam nenacpem, kámo. Ničeho tam nenacpem. No tak pojedeme, no. Hej. Můžu přestat chodit už? Tak Pro jídlo a půjdeme. tak pojedeme bez kufru. Já zatím vezmu Já udělám tohle. Jídlo. A dám ti to na silnici. Tak, jasně. Před barák. Já ti tady já něco upravím na tom autě, jo? Aby jsme tam mohli dávat taky to jídlo. A my to budeme dávat. Ještě tady můžu vzít ten. My když to prodáme, tak to bude mít strašně velký peníze. Jo, Protože třeba motor stojí si třeba, nevím, teď si vymyslím 50, jo. To je to, no to je to, co dělám. Funguje to. Já nemůžu, mě to ale zlobí, já nemůžu chodit. Dobré. Tak, danke. Danke, hra. To tady udělám, jo? To fakt vždyť. Dobrý, máme víc místa. Tak a pojď už na silnici, tady jídlo, a ty tam rychle nad skládem a pojedem. Neptej se, co je vzadu, je to upgrade. Ach jo. Tady zastav. Co se to udělalo? Nech to tam. Já to dám sem ten banán. Teď to můžeme dát dozadu, ok. A jo. Jak jsem to tady upravil. Dobrý, to vzadu. Je to tam připomněný? Já se rádu sednout. To jablko tam ještě dej a pojedem už. Jedno, ale jsme pořád ještě na spawnu. No. Vůbec nepřištělačím, vůbec ne... Jeď. Asi se vám ozveme, až najdeme nějakou budovu. Co? Nebudu. Jo. Tak čau. Pokud se nepřekvapíme. OK. Se ozveme. Tak, našli jsme budovu. OK. Našli jsme nějaký ben. Já se radši o tom špitaře, protože kdyby mě naháněli mutanti, tak můžu rychle víc z auta. Ale teď teda vidím poprvé taky bránu. No máš si to přeskočil. Já taky. Oil pentakel. Tady ta tajnice. Co to je? Hodně jídla a pistole. Nějaká kravina. A ten je ten bav, o ten si nerugal. Nech mi ho. Počkej, nech mi ho. Já jsem mu mířit. Ne. Danke. Token. Další zbraň. Ale to je asi no. Otevřela jsem to. Šílej, ne? Tak ale tak se mi tam nemotej, jo.
Nevypadá to hlavně celý nábor. Je mrtvej? Jo, a mrtvé. Já se vidím úplný krát. Počkej, tady něco bylo. Přerušte, Ruda. No! Tak, proč omlouváme se. A já tu mám světlo, koukni na to světlo. A katanku mám. Motor. Máme tu motor, máme tu strašný gutla, máme tu palivo, máme tu všechno. Jo. A máme tu katanu. Jo, to vím. Tím budeme z toho sepat. Tím je rozlišení. Okay. Ale zkusíme do toho našeho pára dát lepší motor, jestli je na benzín. Zkusíme to, jo? Klidně, ale já tady je katana, až bude světlo a den, tak já si tady uklidím a tak rozstřídím. No, tady můžeme přenocovat. Já si dám jenom jablko. Až bude den. To mi jenom jedno jablko. Tady je další světlo a to je to. Jo, a jenom, že je dobrá věc, když najdeš vázu, prostě vázu, tak taky hned ven, protože mi dává strašně moc. Už zase chodím a nevím jak. Konečně. Nechám to světlo. Ne, že... Další bouchačka. Já stejím moc. Já ti to posvítím. Já po něm střílím. Co to znamená info? No. OK, hele, tak já tady... Beru katanu. Teď se přes světlo dám to jídlo. Mám katanu. Jo, katana je dobrá. Jasně, všechny věci potřebný dáme no, čekej, já si to jdu... Čekej, Ruba. Dávo! Já jdu nahoru na nabíječku, jo? Jo, no, já se omlouvám, ještě to jinak. Tady, kámo, tady. Čekej. Tak? A mám radiátor. Bez vody. Nebo počkej, teďka ne, až není to kalifany. Jo, já jsem taky sežral jablko, nevadilo to. A cože? Jo, bouchačka, další bouchačka, si právě tam půjde. Pěkně. Tady já to položím. Tady jsi nechala čoklit. Nebo co to je? Tady jsi nechala plno jídla. Dávám sem plno jídla. To je dobrý. A vůbec má, žije nám auto? Je. Auto žije, vidím ho. Můžeme se ozvat. Aha, tak nejde. Tak to bude nám světlo. Jo. Mohl bych normálně chodit? Ale musel bych chodit takhle... Hele, tady je pistolem způsobované. Tady jsem střílel, neřeš to. Ale tady byla ještě jedna pistol. Jasně, že si toho zase dotkla. Mohl bych zpomalit už. Můžeme mít bílý auto, jestli chceš. Jak to myslíš? Stříkačka! Ne. A ty natáčíš už teď? No, natáčím, no. Super. No, našli jsme teďka hodně jídla, věcí, katanu, to vidí. palivo. Všetko vidí. Všetko. Ne. No prostě tady je hodně. O tom nebudu mluvit. V tom motoru, olej v tom je, ale radši tam ještě doplním. A až bude, tak vyrazíme. Jasně, a přehodím motor. No já pak možná něco plajnu, třeba jablko. Já zbavím něco, co chceš. Bouchačky tu jsou. Jedno, počkejte. Počkejte, udělám tady jeden. Já tady ještě prohodím, nedáme YouTube tady $1. Jo, a jenomže já jsem jedný, protože jsem zelená. Prostě ten
zelená je nejlepší. Ne, to ne, ale že jako je zelená. Jo, jasně, chápu. Že... Ale tak já beru to a dáme to k autu. Ještě ne, za asi 2 minuty, 3 minuty bude den. Tak se vám ozveme. Tam se zmizela. Tak za 2-3 minuty, až bude den, tak se vám ozveme, tak zatím... A nebo ani ne. Jsou tu 2 možnosti. Jede. Jo, toho jsem si všiml. Jsou to palety, nebo nejsou to palety. Proč to jsou palety? No to jsou aspoň palety. Ne, nejsou to palety. Co myslíš? Ale hele, náhodou ten barák se nám fakt vyhodil. Jo, ten se nám povedl. Co našli? Ty pak to palivo. Jsem ho bral? Kam ty dal to palivo? Nikam. Teď furt mám... Můžu přestat chodit? Denk. Mám to palivo. Tak a teda se nám hodně hodí, protože tady je hodně jako pěkné stůr a my budeme potřebovat něco. Jo, a chtěla bych už někdy jít do toho takového městečka, nebo takového, chápete, jak to projedete, nevíte si, jak se tomu říká? To ví jenom Fano a já to nevím zrovna. Ale možná to budou vědět ty, co koukají na toho, na Houze, nebo jako to. Já zkusím zprovoznit komentář a zkuste mi to tam napsat. Jo? Chápeme? Jo, byli byste moc rádi. Teda, ale... Ach jo. A nějak prosím. Jestli to video uvidíte, tak budete velmi šokovaní. Protože... Šokovaní. Ano, protože my se to do té hry naštváme tak, že to dokončíme, že chci na Helga, nebo že nám dojde palivo, nebo že jsme... A nebo že jsme blbci, to je taky možnost, no. Tady to nějaký nebudu chovat. Nevracej se k autu, nevracej se. Kurňa. To je lepší. Beru motor. Už nemám nervy, chci tam dát ten hezký motor. Už je tma. Hej, už je pokyba tam připovědět na prostě. Tak to u toho nech. Pokud ne... Já musím pro další věc. Jasně, já vem olej a tady ty kraviny. Byli bychom moc jinak rádi, kdyby... Nějaký... Ale... To není, pistol máme. Ale olej se ještě nebral. Olej se... Ne, nechte mi ten motor. Nech mi ten motor. Dej, na místě. Dejte... Dal přesne. Zkusíme pokus, jo? Dám si to víc. Takhle se bych to zkusil, ale si to... Jo, slyším, jak chodíš, jo? Potřebuji to zkusit nastartovat, takže... Tamhle to musíme zbavit. Máme lepší motor. Tak ale tady máme... Dej tam ty věci. Hele, banán. Můžu si dát banán? Ne. Je na místě. Co? Není, už je na autě. Tak jdem. Vzal jsem lepší motor. Olej si nevzala, co? Olej jsem vzal tady? Ne. Jo, olej. Musíme potom už hanger, protože mám strašně malý hanger a... Já mám po N. Já mám už jenom ani ne. Tak, dej ten olej, nech mi ho tady. Já ho potřebuji. Rovná. Ale tak dělají. Tak rychle si nějaký jídlo.
Já to rychle doplním a dej si nějaký jídlo zatím. Ale máme už jenom česnek najít čokoládu. Musíme víc jídla. Já jste si říkal, že proč byl s tou obrazovkou jako to prostě tak, protože tahle hra se má hrát trošku jinak než i teď hraju já. Tak za... Mohl bych se rozjet? O! Slyšíš to ze zvuky? Teďka vám vlastně natočím, jaký jedeme a to tak vypadá. Ale my vždycky máme tu největší stůl. Jo, to je pravda. Většinou nám auto chcípne před barákem. A já mám háčko. A já mám háčko. Háčko. Hunger. Tak dělej. Co tam je? Přeruš to, Rudo. Ano! Jo! No. No, dobré. Tak udělám. No, daleko jsme teda nedojeli, no. No, moc daleko jsme teda nedojeli, no. Tak. Jsme chcípli, no. No, to by ještě ne, ale... Moje kamarádka, co to by se mnou jela, no to už to není. Byla tady jinak bugla hlavou. A tak nám dojeli. Na benzínu máme spoustu. No, tak, jako, no, 1055 metrama se tady sám skončím, tak čau, Belo, to další čau nebude. Jinak jsem vám slíbil, že vám ukážu tu hru, tak Dusty Trip samozřejmě to je, jo, sorry, nepamatuju si jméno. Dusty Trip to jsou prostě, no, to je prostě, come on. Já natáčím, jo, tak můžu, tak tady tuhle hru si zkuste, jestli budete v ní dobrý, napište mi, já zkusím položit komentáře. Tak, a tím, čau. A nezapomeňte mi dát like a odběr. Vidím vás.